Pojďme zatleskat Vylašínu a... Krásně se připravíme, teda připravíme, představíme, oni se připravili a my si je představíme. Roman Zivčák, Milan Vlažný a Petr Skřivánek. Ty nám zůstali tady u stroje. Rozdělovač a Bčka, to je Jirka Kubeš s Martinem Lajerem. A proděří Karel Martinič s Jakubem Smolíkem mají teď v tuhle chvíli málo vody.